5. Ježišmarja, takže když ale on je vyloučený. No ale jako byl... nemůžou hrát plný počet na plný počet. Můžou, protože on byl... Protože on byl vyloučený ještě jakoby v té třetině. Tak ty to máš třeba v zámoří. Tak se hraje 5 ku 4. No. Chápeš? Protože to bylo ještě v třetině. Teď tam má být někdo, jenže tam nebyl. Dobrý na to šel. Ty krásně, jak to tam halem sedí. Pošli ho. To hrají dost špatně. Já jsem se chvíli táty. Ještě si tam šlo a jsem byla hrát 5-4 nebo 4-3. Nakonec 5-4, protože byl ještě vyloučený v té první třetině. 5-4 nebo 4? No 5-4. 5-4 se teď. Protože byl ještě vyloučený ve třetině. A ty teď vystřel. No ale škoda. Ale to Jo, ty si to nechali zabránit. To bylo v půlce doby budíky, by si to normálně rozehráli, aby to. A bylo dělali zase... Republika sedí na Prahu a zbytek. Co? Republika sedí na Prahu a zbytek. Hele, dívej, ty vole, on mě trefou. A jiného západní Čechy to si to jako rozehráli. To je takový nejspolečnější. Nejspolečnější to je takový jeho náplní. To dělá. Jsou tam 3 hráči. Ty viděl to? On chtěl dát bodyček a to hráč byl 3 metry za ním. Nebo byl takhle tady, chtěl dát bodyček a ten hráč byl tady. Ty vole, ten je a proti zvrat, vole, a teď... Domácí chlebešky. No si co nevolí. Ale jasný kabon. Nevím. Ten kabon to mám jenom já. Hlavně za to se hral, že to viděl na tréninku někoho. Viděl jsi to? A ty tam kus... Ještě protože on mi to tak konsekvencoval.